Písnička má svoji historii. Když tuto písničku zpívá Valdemar Matuška, tak jak ji budeme mít připraveno, tuším, že to bylo v Nešvi u nás na festival country muziky. Oni zpívali česky, nikdo jim nerozuměl, ale ta písnička se stala písničkou týdne. Pochopíte proč, až si představíte, že Angličani čemu nerozumíme, a my si to tak společně zaspíváme. Prváci nám to předvedou, jak to budeme dneska tak zpívat, a pozor, díváme se na mě, protože zrychlujeme, jo? Tak, očička od první maminky, tak babičky na mě, jenom prváci, jo? Začínali, tak to mají tam to přesně ten slov, jo? Páka, to tady, tak to můžeme poslušit. Takže, pozor. Přistavě, jo? Thank you.